Tak, buďte pozdraveni, mé jméno je Smarena a vás vítám dalšího videa. Tentokrát opět to videa ze hry Europa Universalis 4 v naší hře za Anglii. Jsem se chtěl říct Paradox Grand Campaign a fakt nevím, co se mnou je. V minulém videu jsme teda nějak jako zavlili, nic moc se nestalo, jenom teda začala válka s tím Burgundským, pokud vím. Jinak zapomněl jsem zapnout nahrávání, takže jsem chvíli hrál a pak jsem se teda uvědomil jsem si to a vrátil jsem se na ten autosave, kde si myslím, že jsme nějak skončili. Chystal jsem se zautočit na Skotsko, tady se vlastně ještě dělá claim. Jinak se udělá, tak můžeme být, jsme ready zautočit, já jenom vlastně dám ještě jednou claimovat a pak až zautočím. Jo, takže tak. Jinak flotilu bychom možná mohli na to využít, ale i tak budeme v mínusu, takže já bych možná... Nevím, jestli... No, tak si to vemte město, stará práva, tyjo. Jo, sedláci nějaký, mě nezajímá. Tak, a... Tady Burgundsko teda poráží kastilského francouzský vojska. Dostali na zadek. I Portugalci tam nějak něco posílali, ale neposlali toho tolik. Takže, bohužel, ale... Jako, furt je tam skóre plus 10 a je to hlavně kvůli tomu, že pokud by teda, hele, když tam dojdete včas, tak ještě byste to mohli vyhrát. No, jako by oni museli dobít Lisabon, jo, takže jestli se dostanou do Lisabonu, tak jo, můžou, ale jinak to nedají. Pokud Kastilie nebude hloupá, oni to klidně můžou protáhnout na hrozně dlouho, že jo. Kastilie ztrácet nebude, Burgundsko, jo. A chápu, že zrovna Portugalsko je jako dobrá věc na to si zabrat, to jako určitě to není zas tak, to nejasný. Ty jo, tak 29 tisíc mají, jo. Ještě teda ty lidi nevím, pomáhá jenom. Oni teda mají Skoti dvě aliance. Uvidíme. Tady rozklikám ještě to ty. Fajn. Tak, tohle bude kde za chvilku, dobrý, obě budou za chvilku, takže hned tak tamhle tento udělat, tak ještě dáme fabrikovat a dalším už dáme ten tok. Tak. A ten už bude ready, což bude, jo, máme klej na Provence. Tak fajn, já dám maintenance up. Tak. Dobrý, musím jen bacha, nevím, čekat, já bych se mohl podívat. Já bych vlastně nám nepomůže, no, vidím proč. Uvidíme, jestli se přidá Hansa, jo, přidali se oba, jsem nečekal. Jo, mají tady tu flotilu, mohli bychom se jí pak zkusit zbavit. Čekaj, se podívám ještě na Skotsko, jestli jsou tady někdo. Vezmu to přes tohle. Scotland 9000. Jo? Dobře. Takže tady to teda. Je to tak. 8936, to je všechno, co mají. Dobře, dobře, dobře. Takže já dám pár toho, jako párkrát to nechám proběhnout, aby... A co je tohle? Kde tohle vzali? Najednou mají 20 tisíc? Jsou jako žoldáci nebo co? Taký divný, ne? No, se stáhne to teda. Tady jsou pažiny, to by možná, já nevím, jak to pomáhá při obraně, ale myslím, že trochu, aspoň jo. Můžeme zkusit? No, oni, nemusíme bejtit, oni jdou sami. Takže 23 teď. Doufujeme, že to dáme. Měli bychom, mají River Crossing a ještě kvůli tomu, že jsou to bažiny. Máme 1, 2, oni mají 3, 3, no, to je dost nevýhodný. Ano, dali jsme to, naštěstí teda. Takže budeme pronásledovat. Předpokládám, že půjdou někam do těchto provincií. Highlands. Znamená sem. Nebo oni jdou až do FIFA, jo. No, s tím by se dalo něco dělat. A toto, že vlastně
Necháme tam jenom armádu a oni budou dostávat velkou crossing penalty a s tím a nebudou moc prostě překročit. Navíc jít za nima bylo dost nákladný vojensky, ale navíc bych mohl, ale já tam pošlu tu flotilu. Možná to stane nějaký event, nevím, jestli to něco takového dává, anebo prostě žoldáky. Každopádně si pošlu flotilu, dáme. Ne, já nejdřív chci dohnat tady tu. Aby aspoň uvěznit v přístavu. A potom bychom mohli teoreticky. Jo, máme, dobrý. Tak jo, skotská flotila jde k zemi, ke dnu. Dostali jsme nějakou loď, nedostali žádnou, jsme ztratili, aspoň že tak. Takže skoro každá loď je damagenutá, nebo z těch svých hlavních. Takže a to je malý poškození, to nějak extra vadit nebude. A hele, novgorodská flotila. Už bude trošku těžší. Tady jenom 5, teda 1, 1, 1, 0, 4, to bychom měli dát bez problémů. Tady tu bitvu bychom taky měli vyhrát. Ano, dobrý, už to vyhráváme. Tady jsme ztratili 3 lodě, oni celou flotilu, no dobře teda. Tak, já teď síč. Já se sem, čímž, když já to pošlu rychle sem. Když to stihnou. Jak to, že prohrávám, nic měl vyhrát víc. Ach jo, blbý jajíčko. Mám moc dobrý kostky. To musím udělat hodla. No a Vajlem jsou samozřejmě kopce. Opřesně. Musíme si vnitřit armádu. Poslat to na ně, dokud mají blbou morálku. To je jediná šance. Tak ale pro vás, koti, nebuďte hajzlové, prostě přijměte svůj osud. Sláně, jaký vlastně berete ideje, Michal? Administrativní, ano, nádhera. Tak, Fife, dobře, rychle za něma. Musíme zpátky nahoru. Se nějaký žoldáky, tohle fakt nejde. Tak, asi ještě lítečná síť, jasný. Tady ještě bude potřeba, tady nevím jak moc, ale nevypadá to na velký base text, takže to bude docela jednoduchý. Tak, tady ho klíčíme a jdeme do nich. A, Novgorodská, ne. Hotela Hansi. Rychle bude to. Tak, ne, šipkost, okej. Okay. Dobrý, jdeme do nich všichni. Tak chcípně ze skutí. Ale jak to můžeme prohrát, ty vole? Když máme tak moc velkou přesilu. Že to budu posílat po těch tisícovkách, ty vole. Dobrý. Tak, hoši, kam jdou do FIFA? Oni půjdou zase do tu, do té jejich díry tam masově. Ne, do toho, okej. Okay. Dobrý, tak konečně. Super, takže vy si vezmete tady to, vy díteč, sem. Ne, proč si hlavně nemůžu vidět, ale dobře. Tak, jakmile tady to, tak zase dvojitý díteč. A vy sem. Ty vado, jak to, že to nestihli? Kde jsou? Jsi mi tam posílal? Ty vole. Ach jo. Tak. Tady můžeme výtečnou, to poslat je pryč, tady taky. Jenom možná bych asi to udělal tak, aby všude obléhali snad jenom žoldáci. Jestli teda by to tak šlo, protože jo, tak na hodně místech obléhají, možná dobrý. Tak, standardizovaná píka. Možná měli jako technologie lepší, to by možná dávalo smysl, co? Měli, tak proto jsme tolik prohrávali. Tak, asi Galoglide, to jsou všechny na auto, vezmu Galoglide. To jsou skotské jednotky dokonce, takže to držu. Trochu ironicky, asi proto skotské.
Možná se mi to nelíbí, že používáme jejich vlastní jednotky proti nim. Tady nebudu mergeovat regimenty, jenom to zase pošlu pryč. Tady to pak šlo, ale to takhle budu obměňovat, aby tam bylo co nejvíc těch mercenaries a neplejtváme zase manpowerem. Tak v Austru jsou furt ty peasants, ty, mohli byste je sundat z kotí, jako teda Irové. Tak. No ale oni to dali. Očividně nějak zazrgnul, nevím, já nekoukal jsem se. Když to nakonec dali, Borguni teda, no, jako mají tady ještě 17 tisíc, jako. Když budou chytrý, tak to ještě vyhrajou. Ale je to ajíčko, takže ne. Tím pádem teda, je to dobrý, abych... Je to obláhaný Francínem, no, okay, no. Mám nějaký score na nich, mám 3%, jo. A to je čím? Nevers. Tak tady to je moje, a tady to ne, tak tady je mý. No uvidíme, jestli něco jako budou chtít to. Možná, že kastelci, hele, já dám give or take. Možná, že kastelci něco dají, to bude hodný. Nějaký to územíčko, třeba ne mě, spíš Francii, by bylo fajn. Co to, že jsem jim pomohl proti Aragonu, od kterého si nic nevzali. Zvláštní. Velmi zvláštní. Jo, tyhle chtějí vás zalezovat na varu. Asi se tak stane. Ježiš, ty vole, blbá Hansa. Jo, vemte si Michála, prosím vás. Tahle loď přežije. Musí. Je to její osud. Jo, umřel král, máme regenci, nesmíme a nedokážeme svoji legitimitu, OK. Zlepšit papižský vztahy, stát se tím pro prflít, no to bych chtěl, no. Mě to posraná Hansa vyrazila. Tak jo. Takže, jo, tady lítečnu, tady je to jak z toho armádu. Jo, lítač teda. Tak jenom žlodáci, takže já tady ty pošlu sem a vrátím tu armádu zpátky. Nebo jenom část teda samozřejmě. No nejrychlejší to jde tady a tady, ale nic nějak všechno jde docela pomalu. A tu armádu. Můžete jít zpátky. Jo, znamená, ať je tam co nejvíc žoldáků jako chytáte ty. Jo, tady třeba budeme moct odpojit tuhletu, to znamená zase sem. Tady už můžu vlastně... Jo, takže tady to můžeme udělat následovně. Tady dáme tady to a jdeme zpátky. Tady. Líteč, pryč. Tady nejsou žoldáci, že ne? Tady jenom hromada malých regimentů. Tady nás docela stojí peníze, ale co? Trier vyhlásil válku Burgundsku. Aha, proti Burgundsku je koalice, jo? Brandenburgsko s Švýcarsko, Trier, ok, to se hodí. National Tax Modifier. Ještě víc odčítat. Potřebuji menší, ale teď potřebuji si vzít tady zelen. Já jsem mohl zase trošku hodnout peněžně. Tak, Brandenburgsko chce přístup, jasný, tady ho máte. Tak. Fajn. Jenom se teda podívám, tady už asi nikdo nebudeme moc zítečnout žádný žoldnéře. Všichni žoldáci jsou buď tady nebo to. Jo, hele, dobrý. Rakousko chce přístup, Britaň chce přístup, Anhalt chce přístup. Rakousko válčí s tím? Burgundsko, no tak hezky zničte Burgundsko, to se hodí. Jo, Ayrshire, počkat, tak je tahle armáda. Soky žoldáci, hele, tak vy pojďte sem. Jo, a teď už to budou všechno tahat jenom žoldáci, že vy se můžete normálně vrátit do Londýna. Tak jo. Takže, takhle, Londýn. Tak, a tady, takhle, Londýn. Sydney, kabel, ty mrtvej, nádhera. To je jedna, dva, ty vole.
To jsou fakt jako lídři jak prase. No. Dobrý, tak tady toto. Já se teda rovnou podívám, jestli můžeme z nich udělat vazaly. Můžeme. Dobrý, tak to je super. Budeme mít teda 5 ze 4, ale tak co, tady už začneme rovnou i, jak jsem říkal, začneme, víte co, anektovat. Takže nevím, jestli budeme moct započít tu anexi, pokud mají obleženou provincii nepřátelama. Uvidíme. Jestli jo, tak je to super, jestli ne, tak blbý. Tak prosím vás, taky přijměte ty požadavky, snížíte daně, teď se nic nestane. Tak, tady to bude v blízké době. Hansa Novgorod, nechcete jít do Haje? Ne. Hansa. Ne. Fajn, no, tak dobře. Tak. Opět jsme víceméně na, jakoby na nulový manpoweru, bohužel. Tak, se můžete vrátit. Tak, tady to brzo bude hotový teda, tak je fajn. Jak to Burgundsko porážíme docela hezky. Můžeme tady switch z demands, nic nedává. Francie něco vezme, třeba si něco vezme, oni nemůžou ale jednat, ne, sami. Chci to si dát. Teď budeme anektovat, ale jo, jsem tam. Tak, já se teda podívám. No, zase moc lidí bude to Rakousko na hlasem. Jako, dost to kolísá, je možný, že se to jednou fakt nestane. Firtorfort, to tam. Jo, aha, to jak umře nějaký, no, tady to, aha. Třeba počkat. Co teď? Jo. Máme s nimi na 200, nebo s obouma máme. Snížili tak si. Klasika, to sedláci snad nic jiného ani neumějí. Dřív uměli, že změnějí vládu na Noble Republic, což bylo trochu divný, že jo. Jak může sedláci chtít Noble Republic, kdyby spíš chtěli nějakou republiku, prostě demokracii, nějakou normální, ale se samozřejmě nedává takový věci. No. Vazali za cenama, nic jiného nepůjde, hoši. Tak, tady teda zabereme tohle, mělo by to být v pohodě. Tak, já začnu asi stavět teda lodě zase. Jaký barky. Ať jsme pak na ně to. Teď máme zase obchodní flotilu, ne? Když nám to podělaná Hansa ji zničila. Tak pojďte. Mají propořený hradby? Mají, takže 21% šance, tyjo. Ale další fáze bitvy. Ne. Defenders, což je jako desertu, ty je dobrý, jakože se zmenší ten počet, že pak jako máte třeba už možnost třeba i udělat ten assault, jo, že to nemusí být špatný, ale právě lepší, když to dává tyhle ty shorty, že to dává, přidává k tomu siege statusu, ale tady to vidíte. Burgundsko dá Pikardie Anglii. Kolí ten koloni. Burgundsko vypustí Claves. Zaplatil 70 dukátů. Jo, dali nám Pikardie. A, nice. Takže Pikardie, čekat. My na to máme kor. Kor s monarchou, že jo. To nikoho nasrat nemůže. No, Francie možná trošku. Tak. Ještě jenom dobijeme tohle. Francie zde nás netroufne, jako máme 35 tisíc, oni mají tyhle prcky. Když tak nám pomůže, tak Kastýlie a Portugalsko vlastně jejich, takže dobrý. Highlights, tak super, peníze prosím. To je všechno. Dvě jedni. Zlobivý hoši. Tak jo. Jste žoldáci, takže můžete jít do háje. Já to taky bude žoldáci. Takže do háje. Tak. Máme moc vztahů, samozřejmě. 60, 150, takže já chvíli počkám, pár měsíců. A anektujeme Ulstra. A potom to bude v pohodě. Jsou nějaký irský jméno.
Tady sice máte O'Brien, ale dřív, mě to dřív mělo jako UA. Prostě dech to mají ještě takhle. Ono se to jako víc po angličtilo, jako aby se to asi vyslovovalo. Stejně jako MC je Mac, což jakoby je, to se používá v tom, když je někdo něčí syn, jako někdo Mac někdo. Jo? Jo, tak jsme nechali hodit se. Tak jo. Další lodě. Nový kardinál, náš, snad nám. Víc lodí. Tak, no máme reaktivy investovat, máme tam dva, takže možná nechci budeme mít kontrolu papeže, což se hodí. Tak jo. Ono to stojí 15 měsíčně. Minus 9, když se s tím příjmem. A to je teda... No, tak ještě jeden měsíc musíme počkat, aby to jakoby se nezastavilo. Tak. Jo, už se tady tvoří lodičky. Něčím, se prý... Ano, tímhle. Když zdržíte se trolo, tak to označí jenom lodě. Nic tam. Jo, jenom lodě. Což dřív myslím nebylo, nebo nějak nefungovalo, a teď to funguje, což je super. Tak. Teď už jdeme anektovat. Super. Francii ještě co se trochu zlepšit vztah, protože to je prostě nutný. No, better relations over time. Hodí se určitě, s tou Francií hlavně. Tak. Se máme nějakou tu, takže se k ní můžete přidat. League vyhlásil válku na Burgundsko. Nádhera, všichni si dejte do Burgundska, to je super. Takže Bordo a jdem. Tak. Co se bude trochu obnovovat ta věc. Manpower, tak. Takže to bude chvíli to, ale víme. Tak, co jsme mohli, je, že vyhlásíme válku Británii. Že i spojence Burgundsko to nám teď jako nic udělat nemůže. Nemáme s nima trus, takže by to bylo dobrý. A udělali jsme se z nich asi vazaly. Jak bych tak jako přemýšlel. Tak, tady ty vojáky si tady nechám, že nemám transportní lodě. Až budu mít, tak jo, tak si je vezmu. Tak. Jednu těžkou lodu musíme mít přece než pícha naší flotily. Tak, potom teda nastakuje se trochu Diplopower Annex na mé mistr a bude mít vlastně celý Irsko, that's fine. Jinak, zlepšit vztah se Skotama, to by se docela hodilo. Tak jo. Takže víceméně britské ostrovy už jsou v naším držení, jenom ne přímým, ještě tam jsou teda nějaké autonomní vazalové, ale už se blížíme. Tak. Čím víc Francie bude anektovat tyhle ty státečky, jejich, jako by ty jejich vazaly, tu Avern a jo, Avern, zrovna to udělali, Foa, Bourbonis, Orleans, tak tím lepší to pro nás bude, protože vlastně, jakoby oni, když pak, kdyby náhodou teda šli do té jako války o tu nezávislost, tak nebudou mít tolik vojáků, dá se říct, což je fajn. A jestli by do té války šli, tak uděláme to samý, jako tady, si myslím, nebo my vlastně musíme vzít Paříž, aby jsme jakoby nějak vyhráli. To je jakoby war goal při tomhle. Tak uvidíme, no. Tak tady počkám, až propojou. Fajn. To sice ukazuje, že můžeme investovat, ale jako nebudeme před nima, takže to je na nic. Nějaký budovy stavět? To ne, já bych spíš teda stavil lodě a tak. Takže třeba mi začal stavět ty kogy, no, ty by se mohly hodit. Stavíme jich co nejvíc. Tak, já nevím, jaký máme mít ten... My máme, že 85% mít. 75% z tohohle je... ty jo. To by bylo nějakých... že polovina z tohohle je 29, to je nějakých 30 něco, 39, možná 35, 36, nějak tak. Asi jo. Nevím. Já si myslím, že jo.
No, něco prostě takhle bude, takže jakmile našetříme zase nějaký peníze, tak to tam budu, prostě budu teď furt konstantně stavět lodě. Peněz máme docela dobrý, jako dobře jsme na nich, jako s nimi na tom, tak je to dobrý. Tak zkusíme teda držet tohohle kardinála. No, budu protestant tady, to není pochyb. Tak, Krymia, no, Zaporožje, nezávislé. Francie, zlepšili jsme vztahy na max, OK. Tady vlastně s těma nemá smysl, jakoby. No, ukončím video, jenom jsem chtěl říct, že s těma nemá smysl zlepšovat vztahy, že jo, nic nemůžu říct. Nějak oni anektovali tyhle najednou, dobře vy. No nic, já doufám, že se